Zdravím lidi a vítejte na kanále, kde se nepřirozeně nasrovat něčím, na čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o soutěžích a jaký je to být vlastně YouTuber v soutěži. Proč bych o takovýhle tý hovadině mluvil? Protože mě to trochu trápí z několika různých důvodů. Podle všeho jsem byl nominovaný do křišťálové lupy v kategorii One Man Show, případně One Woman Show. Zároveň ovšem, tam jsou i jiní youtubeři, nebo spíš youtuber a youtuberka. Je tam Jirka Král a je tam Terry Blitzen. A potom je tam spoustu dalších lidí, kteří si to pravděpodobně zaslouží vyhrát. Teda spoustu dalších lidí, kteří si to zaslouží vyhrát, a pak jsou tam vlastně ještě Video Brothers. Tahle ta soutěž je víceméně soutěž popularitě. Což znamená, že rovnou můžou dát cenu těm lidem, kteří mají nejvíc odběratelů, případně nejvíc čtenářů, diváků nebo čehokoliv jiného. Ale samozřejmě, tady je to hotový. Ale samozřejmě jako člověk, který by tohleto popravdě docela chtěl vyhrát, protože mi to zní docela prestižně, tak já bych mohl udělat nějakou svoji kampaň. Hlasujte pro Martina, všichni běžte povinně hlasovat, udělejte tamhleto a tamto. Ale do prdele, je to pak o tom, kdo je skutečně nejlepší, anebo je to jenom o tom, kdo dokáže svoje publikum dostatečně vybičovat k tomu, aby šli něco udělat. A pokud to teda není o tom, kdo je nejlepší, ale kdo skutečně má největší publikum, který pravděpodobně bude hlasovat, tak proč tu soutěž kurva vůbec dělat? Když je úplně jasný, kdo má největší publikum. Soutěž takovýhleho stylu pak vlastně slouží jenom k tomu, aby ten člověk, který je zcela zřejmě na vrcholu, věděl, že je zcela zřejmě na vrcholu. Tohle to mi krásně připomíná to volení nejlepšího youtubera, nejlepší youtuberky a nejlepší kapely na YouTube Ring. Ty vole, kdo to asi vyhraje? Že by nejoblíbenějšího youtubera vyhrál ten, kdo má nejvíc odběratelů? Že by nejoblíbenější youtuberka byla ta, která má nejvíc odběratelů? Nebo že by nejoblíbenější kapela byla ta kapela, jejíž zpěvák má nejvíc odběratelů? Tímhle samozřejmě nechci urážet ty lidi, kteří tyhle ty soutěže vyhrávají. Evidentně ty lidi dělají něco správně. Zrovna u této YouTube Ring věci jsem stál vedle Goga, ten mi sám říkal, jaká si myslí, že je to hovadina, že je úplně jasný, jak to dopadne. A neříkal to z arogance, říkal to z takového toho, tak to prostě tak dopadne, protože ten počet je jasný. Možná u té křišťálové lupy ten počet tak jasný není, ale pořád mám pocit, že můžu strašně lehce ovlivnit to hlasování jenom tím, že řeknu běžte hlasovat. Což mi přijde kurevsky nefér. OK, a druhý druh soutěží, což jsou soutěže takových těch různých firem, který se snaží nahnat co nejvíc lajků na Facebooku a tak. Což znamená, že vy třeba máte vytvořit nějaký obrázek nebo přihlásit se do nějaký soutěže o něco a lidi můžou hlasovat, což znamená, že ta firma dostane víc pozornosti a tudíž dá nějakou cenu tomu prvnímu místu na základě vašeho krásného hlasování. Samozřejmě, my lidi s velkým publikem tohleto můžeme velice snadno ovlivňovat. Samozřejmě není to podvádění v té soutěži, protože děláme přesně to, co oni chtějí, aby jsme dělali, že jo? Někdo, kdo má velký vliv, aby na to upozornil, aby to vidělo co nejvíc lidí, to je pro ně úplně nejlepší. Ovšem opět, jak moc fair to je? Pokud je to jenom o hlasování, tak kdybychom vyřadili youtubery, tak to budou ty lidi, kteří mají nejvíc přátel, kteří něco odhlasujou. Takže je to stejně úplně dementně nefér. Osobně právě od určitého množství odběratelů se těmhletěm soutěžím vyhýbám, protože by to bylo moc jednoduchý a já nechci být tahleta svině, která to bere od někoho jinýho. Ať je tahleta svině někdo jiný. A chápu, že tenhle ten druh soutěží je vlastně jenom reklama a tak dává smysl, aby to záleželo právě na těch lajkách, který znamenají, že to uvidí co nejvíc lidí. Ale stejně si nemůžu pomoct nemyslet na to, že je to docela nefér. Abych se ale přiznal, já teďka uvažuji o jedné této soutěži, že bych se zúčastnil, protože mi to přijde docela vtipný, že se tam ptají na to, jaký je váš oblíbený pohyb a chtějí fotku. A já jsem tam chtěl udělat fotku pohybu myší, protože jsem si říkal, že by byla prdel, kdyby tuhletu sportovně založenou soutěž vyhrála fotka ruky na myši. OK, tohle je asi tak všechno, co jsem tohle chtěl říct. Samozřejmě vaše názory mi můžete nechávat v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější a ty, co budou mít nejvíce lajků, budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu, zatím se mějte a čau.